Dobrý den, vítám vás zase po týdnu z učebny 8. Dnešním tématem jsou takzvané řízené obvody. Mezi řízené obvody patří řízené zesilovače, řízené filtry a řízené oscilátory. Řízené zesilovače, filtry a oscilátory. Tak, co na nich můžeme řídit? Řídit na nich můžeme právě tu veličinu, která je pro ten daný obvod nejdůležitější. Řízená veličina. No a pro zesilovač je nejdůležitější veličinou zesílení AU. Pro filtr je to zlomová nebo rezonanční frekvence. No a pro oscilátor je to frekvence oscilací. Čili jedná se o zařízení, která nemají tuto vlastnost pevnou nebo nastavitelnou pomocí přepínačů či nějakou výměnou součástek, ale kde můžeme danou veličinu řídit nějakým vstupem. Tím vstupem může být řídící napětí nebo tím vstupem mohou být vstupní řídící data. A z toho vyplývají jednotlivé názvy těch řízených obvodů a z nich vyplývající velmi často používané zkratky. Takže se podíváme na řídící veličinu. Může to být napětí anebo data. Tak, a jak se tedy ty obvody jmenují? Tak napětím řízený zesilovač. Napětím řízený zesilovač. Zkrátka používá anglický název. Napětím se řekne voltage, řízený je controlled, zesilovač je amplifier. Takže voltage controlled amplifier. Napětím řízený filtr bude voltage controlled filter, tedy VCF. No a napětím řízený oscilátor bude voltage controlled oscillator, takže VCO. Druhá možnost je, že ten vstup je digitální, tedy je to řízeno z nějaké datové sběrnice, která má N bitů. Tomu se pak říká digitální řízení, takže digitálně řízený zesilovač bude Digital Controlled Amplifier, takže DCA. No a obdobně filtr a oscilátor budou mít ekvivalentní zkratky. Takže DCF a DCO. Takže toto je 6 základních řízených obvodů, kterými se budeme dnes zabývat. Začnu principem napěťově řízeného zesilovače, tedy VCA. Můžeme víc transistorového zesilovače. Kde víme, že v tomto zapojení tadyhle nějaký plus napájecí napětí, oddělovací kapacity, vstup, výstup. Víme, že zesílení, a loni jsme to měřili na cvičení, je zhruba velmi přibližně RC k RE. Pokud bychom ten odpor RC měnili, budeme měnit zesílení. No tak tam místo odporu dáme transistor. Takže tadyhle bude vstup, výstup, U1, U2 a tady bude nějaké U control, UC.
tohle to půjde takhle do plus, tohle půjde taky do plus. A tohle to vlastně bude ten odpor RC, tedy my ho tím napětím měníme. Tohle je hodně primitivní zapojení, protože transistor není příliš lineární. Něco podobného se občas používá ve vysokofrekvenčních obvodech. Lepší je použít operační zesilovač, pokud nepotřebujeme příliš vysoké frekvence, a jako proměnný odpor je lepší použít transistor MOSFET. Takže můžeme vzít třeba neinvertující zapojení s operačním zesilovačem a na místo odporu R1 nebo R2, já to namaluju konkrétně pro odpor R2, můžeme umístit řídící MOSFET. U1, U2 a tady bude řídící napětí UC. Víme, že charakteristika MOSFETu vypadá následovně. Výstupní charakteristika je podobná bipolárnímu transistoru, akorát, že každá charakteristika má svou vlastní mezní přímku. Takže aby nám to fungovalo korektně a aspoň trochu lineárně, tak ten MOSFET musí být provozován tady v té oblasti pracovních bodů, kde vlastně se chová jako napětím řízený odpor. A pak můžeme řídit ten zesilovač. V tomto případě víme, že AU se rovná 1 plus R2 ku R1. Toto je to R2. Takže s rostoucím napětím řídícím klesá odpor MOSFETu, protože takhle je to UC, a tím pádem klesá zesílení. Takže pokud UC roste, tak R2 klesá a tedy AU klesá. Pokud by ten MOSFET byl na místě odporu R1 a na místě odporu R2 by byl skutečný odpor, bylo by tadyhle to přesně naopak. To znamená, že by s rostoucím řídícím napětím klesal odpor R1 a tedy by rostlo zesílení. Obojí řešení je možné. Tohle to už trošku použitelné je, pokud bychom ovšem chtěli, aby to fungovalo co možná nejvíce lineárně, tak ty konstrukce jsou podstatně komplikovanější. Tadyhle v těch zpětných vazbách bývají kombinace několika transistorů, které se vzájemně různě linearizují a podobně. Ale pro pochopení základního principu řízeného zesilovače by tohle mohlo dostačovat. Ještě jeden nápad. Pokud bych tam místo toho MOSFETu dal speciální optočlánek, ale nikoli s fototranzistorem nebo s fotodiodou, ale s fotorezistorem. Takovýto článek. Tak tadyhle bych měl přes odpor nějaké napětí UC. Rostoucí proud tou diodou, tím, že budu zvyšovat řídící napětí, způsobuje větší světlo na fotorezistor, tím jeho odpor klesá a dochází ke stejnému jevu jako v předchozím případě. Má to trošku větší odezvu, protože fotorezistor je pomalý, ale je to naprosto perfektně lineární. Kde se to dá použít? No, já tady domaluju pár věcí. Řekněme, že tadyhleto výstupní napětí usměrníme a částečně vyfiltrujeme. Tadyhle to budeme řídit přes nějaký odpor. Co se bude dít teď? Tak, mám nějaký signál, který tady prochází z U1 na U2 a je zesílen. Signál může být různě složitý. My ho usměrníme. To znamená, že nám tady na ten kondenzátor diodou v podstatě projdou jenom kladné půlvlny signálu. No, jenomže my nabíjíme kondenzátor, který se nabije rychle a pak se vybíjí s nějakou časovou konstantou do té diody. Takže se vybíjí třeba takhle.
To znamená, že vlastně ta regulace zesílení nám neovlivňuje přímo okamžité hodnoty, ale ovlivňuje nám je s nějakým zpožděním, tedy v podstatě ovlivňuje obálku toho signálu. Co z toho vyplývá? Čím větší je vstupní signál, tím více to svítí na fotorezistor a tím menší bude zesílení tady v těch místech. Abych to spíš měl namalovat modře, takhle. A naopak, když je signál malý, tak to svítí málo a tudíž tady to zesílení může narůstat. Takže výsledek je, že obálka výsledného signálu bude třeba takováhle. To znamená, že nám to zmenší dynamický rozsah přenášeného signálu. Tohleto je základní princip. Netvrdím, že to musí být vždycky s tím fotorezistorem, to je naopak velmi výjimečný případ, i když se také používá, ale je velmi srozumitelný, proto to tady předvádím. Je to zapojení, které se jmenuje AGC, neboli Automatic Gain Control. To znamená, že ono to zmenšuje dynamiku signálu, aby se nám vešel k dalšímu zpracování. Samozřejmě, že častěji se to používá s nějakým sofistikovanějším transistorovým obvodem tady v té části. V případě vysokofrekvenčních AGC je to potřeba proto, že když jsme daleko od vysílače, tak je signál na anténě velmi slabý a musíme jej více zesílit, aby jej vůbec šlo zpracovat. Když se přiblížíme k vysílači, no tak je naopak signál na anténě řádově silnější a přijímač by byl zahlcen, pokud bychom ten vstupní signál nesnížili. Něco podobného funguje třeba i ve fotoaparátech, telefonech a podobně, pokud nahráváme zvuk nebo v diktafonu, no tak je potřeba, aby slabé pasáže byly nahrány o něco silněji, aby nebyly utopené v šumu a v tichu a naopak silné pasáže, aby se nám nedostaly do limitace, tak je potřeba trošku zeslabit. Takže takovéto zapojení se nazývá AGC, nebo pokud se jedná o zvuk, tak se tomu také říká kompresor. Může mít těch parametrů, které můžeme měnit celou řadu, můžeme měnit rychlost změn a podobně. Strmost účinků a tak. Takže to je jenom jedna z ukázek, na co by takový napětím řízený zesilovač mohl být použit. Tak dalším obvodem bude napěťově řízený filtr, případně oscilátor. Takže VCF, voltage controlled filter. Ukážem si to na případu velmi jednoduchého filtru, například dolní propust. Víme, že zlomová frekvence F0 je rovna 1/2πRC. Takže je potřeba plynule měnit buď odpor nebo kondenzátor. Takže my můžeme na místo odporu dát transistor MOSFET. A tady bude ono řídící napětí UC. A nebo můžeme na místo kondenzátoru dát elektronicky proměnou kapacitu, tedy polovodičovou součástku varikap, neboli kapacitní diodu. Tedy tady zůstává odpor, tady zůstává místo kondenzátoru kapacitní dioda. Akorát musíme zajistit, aby řídící stejnosměrné napětí se nám nedostalo ani sem, tedy ani na vstup, ani na výstup. Takže se musíme připojit oddělovací kondenzátory CV. Toto je ten kondenzátor C. No a aby tyto dva kondenzátory pro signál procházející dolní propustí se chovaly jako zkrat, tak jejich kapacita musí být mnohem vyšší, než je kapacita varikapu. Potom pro ten střídavý signál se ty kondenzátory budou chovat jako zkrat, zatímco stejnosměrný signál UC, U control, ten nepropustí. Takže tady bychom měli dvěmi způsoby jednoduše realizovanou napětím řízenou dolní propust, tedy voltage controlled filter, napětím řízený filtr. Obojí se používá, pro nižší frekvence se spíš používá řízení pomocí MOSFETu, pro vyšší frekvence pomocí varikapů, protože varikapy se dělají s kapacitami v řádech desítek a stovek pikofaradů a to se spíše hodí pro vyšší frekvence. Ještě to mohu předvést na přeladitelném rezonančním obvodu.
Pokud bychom například měli signál z antény, tak jej můžeme přivést na rezonanční obvod, kde opět budou oddělovací vazební kondenzátory a tady bude místo kapacity varikap. Tak, signál z antény přetransformujeme a přivádíme na paralelní rezonanční obvod složený z indukčnosti a kapacity, který se bude chovat jako pásmová propust pro vyfiltrování konkrétní stanice nebo kanálu, který chceme přijímat. Tady pak bude napětí UC, které se kdysi před několika desítkami let, když už byly elektronická ladění, generovalo pomocí potenciometru třeba v televizorech. Dneska se takovéto řídící napětí v jakýchkoliv přijímačích generuje pomocí nějakého mikrokontroléru nebo počítače přes DA převodník. Takže toto by bylo využití rezonančního obvodu laděného metodou VCF. Jak to bude v oscilátoru? VCO, napětím řízený oscilátor. No tak my víme, že oscilátor se skládá ze zesilovače, kterému je zavedena kladná zpětná vazba se zesílením beta. Musí platit nějaká podmínka A s čarou krát beta rovná se 1, to už byste měli znát. No a víme, že v té zpětné vazbě je pásmová propust s frekvencí F0. No a my tady, protože víme, že pásmová propust je filtr, no tak tento filtr bude VCF. Dál už o tom nemusím mluvit. Tak, to jsou napětím řízené obvody. Podíváme se, jak vypadají digitálně řízené obvody. Začnu digitálně řízeným zesilovačem DCA. Vezměme si pro změnu invertující zesilovač. Tady má nějaké U1, U2. Tady pak mohu dát kaskádu odporů. Kolik těch odporů bude závisí na počtu bitů řídící sběrnice. Odpory budou jaksi v násobky mocniny 2, takže tady bude R, 2R, 4R. Kdyby to pokračovalo dál, tak je to vlastně 1R, tedy 2 na 0 R, 2 na 1 R, 2 na 2 R, 2 na 3, 2 na 4 až 2 na N R. Tyto obvody budou přemostěny spínači. Typicky samozřejmě v provedení transistoru MOSFET. Tohle to jsou MOSFETy. No a na ty spínače budeme přivádět data. Já si tadyhle umáznu nadpis, abych se sem vešel. Tady máme řídící data. A jak uvidíme z následující tabulky, tak je potřeba, abych ty data tadyhle invertoval, takže si sem dám logické invertory. Tenhle se mi namaloval nějak ošklivě. Tak, obdelníček s kolečkem. No a tadyhle jsou nějaké data in. Nebo data řídící data control. Tak, co se bude dít, když tam budu přivádět jednotlivá data, tedy jedničky a nuly s těmi spínači. Když sem přivedu nulu, tak invertor ji otočí na jedničku, takže spínač bude sepnut. Pokud tam přivedu jedničku, spínač sepnut nebude. No a z toho vyplyne následující tabulka. Data budeme číst ze zhora, takže tadyhle budou data control,
0, 0, 0, uděláme si tady tabulku binárních čísel od 0 do 7, použil jsem 3 bity. Tak, tedy 8 hodnot od 0 do 7. Tady pak napíšu odpor R. R2. Tak a podíváme se, jak to bude s těmi odpory. Tenhle ten odpor má hodnotu R1. Tohle to dohromady je R2. A my víme, že invertující zapojení má zesílení minus R2 ku R1. No a podíváme se, jakou hodnotu bude nabývat ten odpor R2 v případě, že budou různé kombinace sepnutí těch spínačů. Pokud budou na vstupech samé nuly, tady budou samé jedničky, všechny spínače jsou sepnuty a přemostují ty odpory do zkratu, takže odpor R2 nabývá hodnoty 0. Sepneme-li první spínač, to znamená tenhle, tak tady bude 0, to znamená, tenhle odpor tam zůstává. Tyto dva jsou zkratovány, takže to nabývá hodnoty R. Rozepneme-li druhý spínač, jednička znamená rozepnout, protože to invertujeme, no tak tam bude 2R. Pokud rozepneme první a druhý spínač, tak tam bude 2R plus R, tedy 3R. Pokud rozepneme jenom třetí spínač, no tak tam zůstane odpor 4R. Pokud rozepneme dále první, tak k němu přibude do série odpor R, takže dohromady 5R. Pokud rozepneme tyto dva, tak to je dohromady 6R. No a při třech jedničkách budou tady tři nuly, všechny tři spínače budou rozepnuty a tady je v sérii odpor R plus 2R plus 4R, tedy 7R. No a celkové zesílení AU tedy bude 0, R ku R je 1, tedy minus 1 a bude to vypadat takto. Čili takto by vypadal napětím řízený zesilovač. On by se dal realizovat jinak, dal by se realizovat i pomocí paralelního DA převodníku, kde vstupní signál by byl na místě referenčního napětí DA převodníku. No a data by určovaly míru zesílení. Tímto v podstatě máme vyřešen i DCF a DCO. DCF, DCO. Kde vlastně úplně stejným způsobem v tom filtru nebo oscilátoru přepínáme obdobně odpory nebo kondenzátory, teoreticky i cívky, když se to nepoužívá. RC jako v DCA. Takže takhle nějak by vypadalo řešení digitálně řízených filtrů, oscilátorů, zesilovačů. Jsou to obvody, které jsou v dnešní době velmi používané, ovšem na vnitřní úrovni čipů jednotlivých zařízení, v podstatě ve veškeré spotřební elektronice. Děkuji za pozornost.